Čau, já jsem Tomáš, zdravím vás od dnešního videa. Je to už pár měsíců, co zkouším tady tuhle solární bateriovou stanici od AllPowers s označením R1500 a říkal jsem si právě, že je ideální doba teďka na to, abych vám to zhrnul do nějakého jednoho videa a řekl k tomu nějaké své dojmy. Co se týče nějakých parametrů, které by vás mohly zajímat hnedka do začátku, tak ten stálý výkon je 1800 W až 3000 W ve špičce a kapacita těch akumulátorů, jsou tam teda LiFePO 4, tak ta je 1152 Wh. Jak jsem říkal, stálý výkon 1800 W, ve špičce 3000 W, jsou tam LiFePO 4 akumulátory a co se týče připojení, tak tady už je to samozřejmě zajímavější. Jsou tady 4 zásuvky pod těmi gumovými krytkami, normálně na 230 V na klasické běžné domácí spotřebiče. A co dalšího tady je, tak jsou tady v podstatě 2 USB-Ačka, ty mají 2x18 W, dohromady teda 36 W. Pak jsou tady USB-Cčka, každý z nich dokáže dodávat 100 W. Pak je tady 12V autozásuvka, 120 W maximálně, je tam teda 10 A. A potom tady na horní straně jsou dvě pozice pro bezdrátové dobíjení a tam je to 2x15 W. Každé z nich má teda 15 W. Tady na té boční straně pod tou krytkou, takhle vycvaknete, tak máte možnosti vlastně připojení, dobíjení. Máte tady eurokoncovku, kabel je přibalený a tam je to 230 V, 6,8 A, kdy se dá v aplikaci přepnout vlastně systém toho dobíjení. Jestli chcete rychlý nabíjení, nebo nějaký standardní, a nebo potom nějaký jakože tichý, nebo něco takového. To znamená, při tom rychlým nabíjení těch 0 až 80% té kapacity toho dobíjení, to je zhruba za nějakých 45 minut, ale u takového toho běžného, samozřejmě ono do těch 80% té kapacity je to většinou rychlejší a pak samozřejmě se to zpomalí, ale tam jedete snad něco kolem 600 W a pak samozřejmě to postupně klesá. Snad to bude dobře vidět, ale tady je pojistka proti přetížení a tady je možnost připojení těch samotných solárních panelů. Ty solární panely, to vás určitě bude zajímat, tam je maximální napětí 12 až 60 V a proud maximálně 13 A, to znamená 650 W maximálně. No a tady na druhé straně zase pod krytkou máte konektory pro připojení vlastně dalších bateriových modulů, pokud si to chcete tu kapacitu rozšířit. Tady v horní části jsou takhle schovaná dvě madla, na každé straně jedno, tady máte výdechy pro samotné chlazení. Ta stanice funguje i v modu UPS, tam je čas 15 milisekund, to znamená ideální vlastně pro napájení nějakých počítačů nebo nějaké jemnější elektroniky. Co se týče váhy, tak už to není žádný drobeček, už to má zhruba necelých 17 kg a rozměry dle výrobce nějakých 413x312x265 mm. AllPowers na to dává 5letou záruku a co se tady mrkneme, jediná věc, která mě jako se tady nepochopitelně, nebo to vůbec nechápu, u novějších modelů to, nebo těch lepších modelů to mají, ale když už jsou tady zakryté ty samotné zásuvky na těch 230 V, tak nechápu, proč nejsou zakryté, jo, i ta 12V, tak nechápu, proč nejsou zakryté vlastně i ty USBčka. Přijde mi to taková jako hloupost, zbytečnost, ale stálo by to pár halířů a když už teda to má být zakrytý, samozřejmě je to ochrana proti prachu, není to kvůli ničemu jinému nebo nějakým nečistotám, není to samozřejmě voděodolný to vůbec, ale v podstatě ty USBčka, hlavně s tím, že to jede jako DCčko, tak bych to prostě zakryl, stejně jako tady tuhle tu část té autozásuvky. Jo, to je věc, která mě jako přijde nelogická. Ještě tam je teda jedna, to musím říct. Vy v podstatě si tu stanici zapnete, podržíte, tady máte stavový informace o tom, jak to moc nabíjíte, jaký tam jde vlastně výkon toho napájení, výstup, jak dlouho to vydrží a máte tady nějaký stavový ledky plus samozřejmě celková kapacita udávaná v procentech. No a vy si jednotlivé části musíte zapínat, to znamená, já zmáčknu takhle DCčko, zobrazí se mě DCčko, to znamená, jedou mi USBčka a jede mi ta autozásuvka. Když si zapnou tady tuhle střídavou část, tak zase zapnu tady tím tlačítkem, objeví se mi tady zásuvka a mám to zapnuté. Co je samozřejmě možnost, tak vy si můžete ještě podržením tady toho DC zapnout připojitelnost té samotné stanice
k Bluetooth a k Wi-Fi. Pokud to používáte třeba jako tu UPS, jako jsem to používal já, můžete si přes mobilní telefon v podstatě se podívat, jak je na tom s kapacitou a tak dále, jestli to prostě funguje. No, ale vy si to musíte zapnout ručně. Vy když to zapnete, tak se vám ta funkce nesepne. Nepřišel jsem na to, jestli to lze. Když to zmáčknete krátce, to zapínací tlačítko, tak on se vám akorát vypne display, ale dívejte, prostě je to vypnutý. Jo, takže to musím ručně tu funkci zapnout a nemusí být teda samozřejmě ta DC část zapnutá, to ne, ale jenom prostě podržením toho tlačítka, jak to tady máte napsané, si zaaktivujete Bluetooth nebo tu Wi-Fi a pak se k tomu připojíte jako s mobilem. Mám pocit, že snad pokud to není využívaný, tak do 5 minut se to vypne, nejsem si úplně jistý, to bych možná kecal. Každopádně to, že už to musím jako podržet a zapnout, když na to zapomenu, musím k tomu jít, tak už tu informaci o tom stavu mám. No, tak jako to je taková ta druhá věc, která mě přišla trošku jako škoda, že se třeba nedá automaticky nastavit, aby při zapnutí té stanice se aktivovalo to Bluetooth a třeba ta Wi-Fi. A ještě možná pár slov k hlučnosti. Samozřejmě ve chvíli, kdy to dobíjení si zapnete na to rychle, tak samozřejmě ty ventilátory, to chlazení probíhá mnohem jako účinněji, to znamená, to chlazení je velmi slyšet. Pak ve chvíli, kdy si to zvolíte, já jsem to měl třeba na tu UPSku a měl jsem to dobíjení zvolený opravdu na tu nejpomalejší část, na ten nejpomalejší výkon toho dobíjení, tak tam samozřejmě to bylo bez problému. Sice samozřejmě to slyšíte trošku, ale není to nic jako extrémně hlučného. Docela byla škoda, že jsem tu stanici zkoušel právě přes zimní období. Dle mého největší potenciál té stanice, už z toho názvu solární stanice, je právě přes léto, kdy si tu stanici vezmete sebou někam na výlet, prostě do auta, asi těžko do baťohu, ale prostě do auta a jedete třeba do kempu nebo kamkoliv na nějaký výlet. Ať už sebou taháte nějakou lednici nebo jakékoliv zařízení, prostě potřebujete dobíjet, ať už to jsou tablety, mobily, prostě cokoliv. Myslím si, že tam ten potenciál je největší už jenom právě z toho důvodu, že AllPowers tomu dodal 200W solární panely, které jsou takové 4 skládací a v balení máte veškerou kabeláž k tomu, prostě jenom to připojíte a můžete dobíjet právě třeba v tom kempu. Když se dostanu k té části, jak jsem tu stanici zkoušel vlastně nejdelší dobu já, nebo byla v nejdelším provozu, tak to bylo právě tady ve studiu v Test Labu, kde jsem to měl zaplý, nebo používal jsem to jako UPSku. Mimochodem, ta UPSka má čas přepnutí 15 milisekund, což je taky docela důležitý údaj. A vlastně není problém s ní napájet nějaké počítače nebo jakoukoliv citlivější elektroniku. Jedná se o to, že ten čas 15 milisekund je právě vhodný pro napájení počítačů. V mém případě to bylo napájení 3D tiskáren. Už nejednou jsem se setkal s tím, že právě při tisku mě vypadl tady proud, nebo vůbec v celé dědině, a ten tisk se vlastně ukončil někde v nějaké části. Takže já jsem to používal s těma 3D tiskárnama, měl jsem to zaplý na ten UPS mod. Nemusíte nic přepínat, jenom prostě to připojíte do sítě a ty zařízení, které chcete s tím napájet a ochránit, tak vlastně připojíte na ten výstup. Musím ale říct, že právě v době, kdy jsem to používal jako UPSku, tak k žádnému výpadku nedošlo. Takže jsem ho samozřejmě nasimuloval, to jsem vám všechno natočil, já vám za chviličku to pustím, protože tady to je nějaké zhrnutí opravdu po několika měsících a právě v době, kdy jsem to vždycky zkoušel, tak jsem vám natáčel jednotlivé šoty. Takže já vám to pustím vám teďka tu část s těmi 3D tiskárnami. Ve chvíli, kdy zrovna tu PowerStation nepoužívám nikde venku, tak ji mám ve studiu v Test Labu jako záložní zdroj, jako UPSku pro 3D tiskárny. Kdyby se stalo, jako už se několikrát stalo, že prostě vypadl proud, to znamená, ona se teďka nabíjí, tady vidíte vstup 294 W a výstup na ty tiskárny nějakých 400 W ven. Vidíte, že to kolísá, je to normálně připojeno do sítě, jo, takže tím se to nabíjí a zároveň tady jsou připojeny ty dvě běžící 3D tiskárny. Tak, ty teďka právě tisknou. To nebude moc dobře vidět, zkusíme, to tak nějak vidíte. Jedna, tamhle jede druhá a říkal jsem si, že vyzkoušíme to, jestli opravdu jako UPSka to funguje. Takže já udělám to, že to vytáhnu, možná bude nejlepší, když vám to dám takhle. Tak zaostří se. Tak. A teďka to vytáhnu. 3, 2, 1. A vidíte, 3D tiskárny fungují stále. Tady to přepneme, podíváme se
vstup 0, výstup 198, kabel je vytažený a zase můžu simulovat. Tak, simulovat to připojení a ono nám to naskočí a mělo by to začít nabíjet. Tak, vstup 1 W a už to naskakuje, už to pomalinku nabíhá. Omlouvám se za to, jak je to rozostřený, ale prostě jsou to bojové podmínky. Tak, tiskárny jedou stále. Což je super. No, takže to funguje. Já jsem teda nezaznamenal ten výpadek, ono to nějak nepíská nebo něco, že by to dávalo nějakou signalizaci, že to právě vypadlo, ale důležitý je, že tato funkce je funkční a dá se to tak použít. Jak jste viděli, tak to fungovalo bez problému. Tam opravdu v tom UPS modu tiskárna nezaznamenala žádný výpadek, tisk probíhal bez problému dál, což je pro mě takový nejdůležitější, opravdu, když tisknete několik hodin a nechcete přijít ani o ten materiál, ani případně o ten čas, který vlastně ta tiskárna byla zapnutá. Jako další využití a i hlavně jako potenciál tady u téhle stanice vidím právě třeba v mém případě při natáčení někde v terénu, to znamená tam, kde není přístup k normální klasické běžné síti. Já jsem to zkoušel právě ve venkovní kuchyni pod pergolou, tam samozřejmě zásuvku mám, ale chtěl jsem to vyzkoušet, jak dlouho to bude trvat, než se ta stanice vybije a jestli bez problému dokáže napájet světla. Ty světla, pravda, nemají příkon nebo nepožadují takový příkon vysoký, aby to dokázalo zatížit, ale zase tam šlo o nějaký ten čas. Takže ty stanice nebo víceméně ty světla, ty reflektory, tak si brali asi zhruba nějakých 350 W, taky tam mám nějaký shot z toho zkoušení a ta stanice je vydržela napájet zhruba nějaký 2 hodiny a 3 čtvrtě. Tam jsem zjistil jednu věc, že ona se nevybije úplně do nuly. Ona se v podstatě samozřejmě z bezpečnostních důvodů nebo z důvodu nějaké delší životnosti těch akumulátorů, tak se vybije na 5% a potom se vypne. S tím je potřeba počítat, jak jsem říkal, zhruba nějaký 2 hodiny a 3 čtvrtě to dokázalo napájet, a což si myslím, že dle výpočtu, když jsem si to počítal, tak nějak tak zhruba odpovídalo té dané kapacitě. Tak, světlo mám připravené na večerní natáčení. Mám tady tu power station a teďka to vlastně připravím všechno. To znamená, snad to bude fungovat. Mělo by to, je to plně nabitý a mělo by to vydržet nějakých těch 3 hodinky, mělo by to totiž mít v maximu nějakých 300 W ty světla, jedno má 200, jedno má 100. Tak, zapneme, to všechno frčí, zapnu světla, tak to jedno už nám jede, no tam dáme 100%. 4000 kelvinů. Tak, to druhý je stejný. Takže 100%, 4000 kelvinů. Jo, jedno světlo jede, druhý jede. A podíváme se, kolik to žere. Tak a spotřeba nějakých 360 W, takže tady vidíme nějaký 2 hodinky, no já si myslím, že něco přes 2 hodiny, k těm 3 hodinám by to vydržet mělo, určitě vám potom řeknu víc. Ale myslím si, že právě tady na tohle mobilní natáčení je to super. Já tady sice zásuvky mám, ale může se stát, že budu natáčet někde, kde ty zásuvky nebudou a pak vzít si tyhle světla s tou power station, tady s touhle je mnohem levnější, než si k tomu pořizovat baterky a napájet to externě od tím řešením od výrobce. No. No jak jsem říkal, že největší ten potenciál právě vidím v létě, když si to vezmete sebou, potřebujete nabíjet, budete třeba lítat s dronem. A já když jsem šel lítat s dronem, tak samozřejmě se mě to hodilo, protože v době, kdy jsem lítal, tak jsem dobíjel tady tou stanicí další akumulátory do toho samotného dronu, tady z té stanice. Výhoda by byla samozřejmě mít rozvinutý ten solární panel a u toho to rovnou napájet ze sluníčka. Bylo by to super. Co se týče nějakého využití, já jsem si sebou vzal i kávu.
kávovar. Já vím, je mi jasný, že řeknete, že to je hovadina si vybrat sebou kávovar, ale proč ne? Většinou jsem si vždycky vzal sebou kafe uvařený do termosky. Sledujete mě díl, tak víte, že kafe miluju. A vždycky jsem si ho bral aspoň do té termosky. Není to ono. Takhle prostě bylo úplně super lítat, vzal jsem tam židličku, pohodička byla, prostě seděl jsem tam, dobíjel akumulátory, lítal jsem si s dronem, boží, a u toho jsem si prostě mohl zmáčknout a udělat si na kávovaru kafe. Jako je to uchylárna, řekněme, ale bylo to fajn na vyzkoušení toho, jestli to všechno zvládne. To je pohoda. To je super. Na cestách nabijím drona a můžu si uvařit kafe. Lepší určitě než překapávaný. Jo, a zvládlo to. Hezky. Upřímně, to by bylo asi k tomu zkoušení všechno. Nic dalšího mě extrémně nenapadlo v reálných podmínkách. Opravdu neskoušel jsem to s pilou, neskoušel jsem to prostě s dalším nějakým nářadím. Určitě by to šlo vyzkoušet, ale prostě tam ty limity samozřejmě záleží na příkonu daného stroje. Dle mého si myslím, že největší ten potenciál bude opravdu v létě, kdy sednu s rodinou do karavanu, prostě pojedeme někam na výlet nebo pojedeme prostě do kempu a můžeme to vzít sebou. Tam, kde prostě rozvinu ten solární panel a můžu to bez problému dobíjet. Jediná nevýhoda, co jsem tady tak jako zjistil, nebo víceméně z toho balení, které tam bylo, tak tomu není dobíjení z autozapalovače, to znamená, nemůžete to, nebo z takové té autozásuvky, autozapalovače, z té zásuvky v autě, tak to tam v podstatě v balení není, může se to, myslím, dokoupit, myslím, že na stránkách to mají, každopádně by to byla další možnost, jak třeba za jízdy to dobíjet, ale u těch solárních panelů je to asi bez problému, opravdu ten nabíjecí výkon těch 200 W na nějaký běžný provoz si myslím, že úplně bohatě stačí. Ta kapacita není taky buchví jak veliká. To je asi nejdůležitější říct, že musíte si na začátek uvědomit, na co to vlastně budete používat, na jaký stroje, na jakou zátěž a podle toho tu danou stanici vlastně vybrat. Tohle ta kapacita, tenhle ten výkon mě určitě dostačuje na to, co já vlastně potřebuju. Tím bych chtěl ještě poděkovat All Powers za zapůjčení té stanice na vyzkoušení, protože opravdu já jsem nad něčím takovým dlouho uvažoval, ale opravdu v reálných podmínkách jsem si to chtěl vyzkoušet, což tady tohle to můžu za sebe doporučit. Co se týče nějakého rozšíření, já jsem přemýšlel nad tím, že by se mě to třeba líbilo dát si tady na studio velké solární panely, nabíjet to tím, dokoupit k tomu když tak nějakou další bateriovou jednotku, ale vzhledem tomu, že já tady potřebuju topit, potřebuju tady v létě chladit, tak opravdu ta kapacita nebo těch jednotek bych musel mít strašně moc a mně se vlastně to nevyplatí. Je to docela škoda, protože přece jenom mě tady jede klimatizace a na toto vhodný úplně samozřejmě není. On samozřejmě ten příkon by to zvládl, to jako v podstatě by problém být neměl, ale ten provoz by byl zhruba na nějakou hodinu, což je docela dle mého málo. Napadá mě už jenom, že pokud byste se chtěli na něco zeptat, konkrétně k téhle stanici, já samozřejmě ji dál budu používat i v létě právě na nějakých cestách, v těch kempech a tak dál, takže určitě nějaké informace budou na mém Instagramu, případně tady dám sem i na YouTube, takže kdyby vás cokoliv zajímalo, napište do komentářů, klidně to můžu vyzkoušet, nebo nějaký test, pokud uznám za vhodný, že je to dobrý zkoušení, tak to klidně natočím, nebo vám tam hodím nějaký fotky a nějaký komentář k tomu, takže hoďte odběr, případně sem i na ten Instagram a nebráním se natočení nějakého doplňujícího videa tady k té stanici. No tak to by bylo pro tohle video všechno, doufám, že se vám to takhleto zhrnutí a ty dojmy líbily a já s vámi rád uvidím u dalšího videa, ať už tady ze studia, nebo případně z toho kempu, nebo třeba z dílny. Mějte se hezky a nikdy zase čau. Jo a hlavně, ať se daří. Stává s plánem, v dílně to žije, vrtačky, brusky, všechno tam hraje. Parkside testuje, odpily po sekačku, řekni co potřebuješ, dát ti na to vychytávku. Rávník má top, zavlažuje přesně, každej...